OK lidi, čau, já jsem Dominik a v tomhle videu bych vám chtěl říct takový malý info, jak to bude teďka s mým YouTube kanálem. Jak jelikož lidičky, poslední video bylo velký zklamání, jelikož tam bylo jenom 80 zhlédnutí, mám takový pocit 78 přesně, jenom 12 lajků lidi, což je velký zklamání. Na to, že si s tím editor dal práci 6 hodin, tak je to fakt lidi docela málo. Si vemte jako lidi, kolik práce si s tím musel dát a editovat a všechno. A zvuk. Jako lidi, to není žádná sranda. Jako si nemyslíte mi, že vezmete kameru, natočíte a jako hotovo vydáte. O ten editor to musí ještě editovat, on se s tím musí pracovat. Lidi, to není vůbec nic jednoduchýho. Takže lidi, pokud chcete vydávat dál videa, tak na tom videu dejte aspoň 150 zhlédnutí. A na tom, co budeme vydávat teď, tak dejte aspoň 200. Ať víme, že to prostě máme natáčet. A pokud tam to zhlédnutí nedáte, tak ještě vám dáme jednu šanci v podobě shortů. Vydám 4 shorty. A pokud tam bude aspoň 200-300 zhlédnutí, tak budu pokračovat v shortech dál. A pokud na tom videu posledním bude aspoň 150 zhlédnutí, tak budu pokračovat dál. My budeme natáčet dál a asi tak nějak. Takže lidi, takže dávejte odběr a koukejte na tyhle dvě videa, co vyjde teďka a co už vyšlo. OK, takže čus.